Ríša nekončí, nastartuje a závodí s ním, pojď. Rychlost, Baky, nastartovat a závodí s ním, obíháš kuželku ale. Tomi, pojď, hop a pojď s ním. Nádhera. Pojď, skvělý. A jdeš, Marko, pojď, buď tam rychlej než on. Skvělý, kluci, dobrý. Tak. Dádo. Vyzkoušíme, kluci, kdo to nechápe? Super. Takže začne Áda, začne Fíďa, jo? Ať v tom startuješ nimi. Ať už to je opravdu nachystaný a nezapomeň na to, že ty ho musíš nastartovat. Pobíháš kuželku a dáváš si závody. Jo? Můžeme? Začíná Áda, Fíďa. Připra. Pojďme. Hop. A pojď, hop. Zkus tam být rychlej. Hezký. Ano. Dobře, Šimi. A Máro, pojď. Super. Hop a pojď, Havla. Pojď. A jdeme, Vendo, jdeme. A pobíháme ty kuželku, jo? Super. Pojď. Hop. A ještě ho chytej tomu. Věří. Pojď. A Fíďo. Dobře. Pojď. Víčo, a chytáš Kariho, pojď. Buď rychlejší. Dobře. Pojď. Hop. Fíďo. Nádhera. Pobíháš kuželku, Vachy, nezapomeň. A pojď na to. Nádhera. Dobře. Pojď ještě 2. 1. Nádhera. Dobrý, kluci, fajn. Tak, Máro, vezmi si míč. Zase tam dáme trošku fotbalu. Tak. Kluci, poslední cvičeníčko. To by tam zase těch variantů. Máro, začni zase vedení míče, hlava nahoře, srdce, zašlápne, ten kamarád hráč Daniel nabírá a ty míče. Chápeme to? Úplně to samý, akorát míče. Chápeme to, Vendo? Ze čtvrce. A snažte se opravdu ten míč zašlápnout v tom všech. Jdeme? Tak, připra. Pojď, jedeš, hop. Tak, hlava nahoře. Ať to je přilepený. Hop, naber to hned. A buď rychlejší. Skvěle, šup. Už nestartuješ, Vachy, jenom ti tam zašlápne míč. A Vachy chytáš a vlase, pojď. Super. Dobře, a pojď, Marko, chytáš, obíháš to. Nevadí, nic se neděje. Šup. A pojď, Fíďa má bod, super. A chytej ho, Zdený, pojď. Rychlejší, nemáš míč, rychlejší musíš být. Skvělý. Pojď, Vanko, pojď. Nádhera, super. Dobrý, se neděje, naber to. Dobře, a přeber. A zašlápem, kluci, jo, zvedem hlavu. Skvělý. Dobře. Hop, super. A pojď, Marťo, pojď. Bez míče musí být rychlejší. A Fíďo, jedem, hop. Nádhera. Tak ještě 2. Čau, Mišo. A nazdar. Pojď. Dojedeme. Miky, máš od 10. Kluci, perfektní. Bál jsem se toho cvičeníčka, ale pochopili úplně úžasně. Kluci, prosím vás, teďka. Každá ta skupina pobere bobečky a kuželku a pojďte se napít, jo? Jednu kuželku, jednu kuželku. Na 10.